Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Při nejrůznějších koncertech v kostele na Dukelské ulici v Klatovech jste si jistě všimli výzdoby v podobě obrazů. V těchto dnech tam můžete navštívit Brusunovou výstavu. Asijské inspirace, to je název výstavy děl dětí výtvarného oboru ze základní umělecké školy Josefa Kličky. Nacházíme se v kostele Církve Československé husitské ve sboru Karla Farského a právě tady probíhá vernisáž výstavy, která je vedená v rámci benefičních akcí na podporu veřejné sbírky na opravu varhan. Vernisáž bude zpestřena i hudebním doprovodem. Zazní různé písně, moravské, české lidové nebo anglické tradicionály v doprovodu kytary. Práce, které jsou zde vystaveny, vznikly na letním táboře na Bolfánku. Vznikly pod vedením učitelek Jarmily Štěpánkové, Aleny Andrlové a Marcely Kotěšovcové. Ten výtvarný tábor Plenér 2017 už byl pátý v pořadí. Ten poslední plénér s tématem asijské inspirace vycházel z vnímání přírody jako struktury tvořené listy, plody, trávami, větvičkami, kameny. Potom vyčleněním jediného prvku a jeho kompozičními variacemi to dalo vzniknout novému pohledu na přírodu a to nám pak výborně korespondovalo s dalším směřováním a objevováním tajvanské kultury a písma. Do tohoto umění nás zasvětila Ady Kotěšovcová, která pobývala na ostrově celý minulý rok. Je to naše žákyně, takže nás zajímalo tajemné písmo, záhadné tahy štětce, vytvářející symboly harmonie, štěstí, domova a lásky. A symboly přání jsou v tamní kultuře všudy přítomné a domovy jsou jimi doslova přeplněny. A jejich smyslem je přivolat do domu štěstí, blahobyt a přízeň bohů. Asi 600 let před naším letopočtem žil v Číně jakýsi Konfucius. A ten první pronesl takové heslo, když se ho ptali, co to je náboženství, tak on řekl, co sám nechceš, nečin druhým. A po něm potom to opakovala ještě celá řada lidí, úplně z jiných konců světa. A opakovali vlastně svým způsobem to samý. Obrazy s asijskou tématikou můžete v husitském kostele vidět až do konce tohoto roku. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdraví a posílá pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.